Už třetím rokem se v Kadani pokračuje s výměnou veřejného osvětlení v ulicích města. Účelem těchto rekonstrukcí je obnovit jednak zastaralé lampy ve městě, jejich zdroje a jednak také zlevnit jejich provoz. V letošním roce bude z brusu nové osvětlení kolem průtahu, to znamená od kruhového objezdu na křižovatce s Chomutovskou ulicí až po autobusové nádraží. Dále budeme měnit veřejné osvětlení v oblasti obránců míru a také u šuplíku a u státní policie. V dalším roce budeme pokračovat v další velké etapě. Veřejné osvětlení se vyměňuje vždy ob jedno, tak aby se ulice v době rekonstrukce neponořily do tmy. Pro letošní rok je na tu etapu vyčleněno něco málo přes 2 miliony korun. Při obnově osvětlení se nejprve vymění sloupy, pak se na ně dočasně zapojí staré lampy a v konečné fázi i ty se dočkají výměny. Od ledna letošního roku má Městský ústav sociálních služeb v Klášterci nad Ohří novou ředitelku. Výběrové řízení na obsazení této pozice vyhrála Miroslava Lizáková. Městský ústav sociálních služeb v Klášterci nad Ohří v současné době poskytuje 3 sociální služby, domov pro seniory, odlehčovací službu a pečovatelskou službu. V rámci pečovatelské služby rozvážíme obědy seniorům v Klášterci nad Ohří a zároveň si seniori mohou dojít pro obědy k nám do jídelny pro seniory. A mé vize do budoucna záleží na tom, co nám dovolí finanční situace. Určitě budeme využívat granty a výzvy. První na řadu přijde instalace hlásičů požáru do jednotlivých bytových jednotek. Chtěli bychom vybudovat recepci u vstupu do zařízení, instalovat klimatizaci do jídelny v domově pro seniory a pokračovat s rekonstrukcí bezbariérových koupelen. A takové nějaké vize do budoucna je tu na zvážení o rozšíření kapacity pečovatelské služby a ráda bych v budoucnu zaregistrovala další sociální služby jako domov se zvláštním režimem nebo chráněné bydlení. Nová ředitelka a seniori si na sebe od ledna zvykají. Výbornou příležitost k tomu měli také při nedávném karnevalu, kterým společně oslavili Masopust. Každoročně Městská správa sociálních služeb v Kadani zve do svých řad nové dobrovolníky, ať už pro činnost v domově pro seniory či v domě s pečovatelskou službou. Dobrovolník je osoba, která má velké srdce a chce dát část svého času právě pro klienty našich zařízení. Co vlastně dobrovolník dělá? Společníka při procházkách, při popovídání, při různých společenských hrách, prostě je po určitou dobu s tím svým klientem a přináší mu velikou radost. A co by takový dobrovolník měl splňovat, pokud by se k této činnosti rozhodl? Podmínkou pro dobrovolnictví je v podstatě pouze čistý trestní rejstřík a věk od 18 let, ale máme i několik dobrovolníků mladšího věku s tím, že smlouvu o dobrovolnictví musí v tomto případě podepsat i rodiče. Dobrovolníci jsou kromě jiného zváni na všechny akce domova pro seniory. A pomáhají nám také při různých výletech, zájezdech v našem klubu cestovatelů. My tentokrát jsme se vydali na Klášterecký zámek prohlídnout si výstavu Ivy Hitnerové. Principem dobrovolnické služby je přání, možnost a schopnost člověka poskytovat nezištnou pomoc a svůj volný čas druhým. Pokud by tento příspěvek oslovil právě vás, neváhejte kontaktovat domov pro seniory v Kadani. Klášterečtí hasiči mají nové auto, které jim výrazně pomůže při zásazích. Jedná se o požární vysokozdvižnou plošinu na podvozku MAN, výrobce Bronto Skylift. Má výškový dosah 32 metrů a bude sloužit především k záchraně osob, hašení požárů a jiným hospodářským pracem ve městě a v okolí. Parametry nové hasičské plošiny jsou oproti původní nesrovnatelné. Původní měla 20, tato má výškový dosah 32 metrů, stranový vyložení 17 metrů,
a záchranný koš umožňuje záchranu osob z nosítek až ze 7. patra v případě paneláku a 11. patra v případě věžáku, tedy v Klášterci. Další parametrů té plošiny je, že umí dálkové hašení z koše, ovládanou hydraulicky ovládanou proudnicí ze spoda i z koše. Vlastně nasazuje se nosítka na ten koš záchranný, kde se můžou transportovat vlastně pacienti z velkých výšek a umí transportovat břemena do váhy 2 tun na hlavním rameně a stejně tak umí i pod úroveň terénu do hloubky zhruba 5 metrů sáhnout. Nové auto provozuje jednotka dobrovolných hasičů města Klášterec nad Ohří. V létě se nám podařilo sehnat tuto plošinu v Německu v bazaru od německých hasičů z Landau, kdy za ní chtěli desetinu ceny nové plošiny. Nová plošina se pohybuje v řádu 18 až 20 milionů a tato plošina vyšla město Klášterec na zhruba 2 miliony korun. Novou plošinu budou klášterečtí hasiči využívat v rámci celého okresu, ale i při zásazích v Německu v rámci dohody o příhraniční spolupráci. Divoký Madagaskar, lemuři, baobaby a domečky z bláta. Unikátní cestovatelské promítání Miloše a Kateřiny Motány na vás čeká v kadaňském kině Hvězda. Ve středu 24. února o 19 hodin přijedu do kadaňského kina cestovatelé Kateřina a Miloš Motány, aby si s diváky popovídali o jejich cestě po Madagaskaru, který prozkoumali od východu na západ a od severu na jih. Diváci se mohou těšit na úspěšnou a veselou fotograficko-filmovou projekci o velmi náročné terénní cestě plné nečetných nástrah. Povídání o ostrově, který je domovem řady endemitů neboli rostlin a zvířat, které se nikde jinde na světě nevyskytují, potrvá zhruba 2 hodiny a stojí 100 korun. V pátek 26. února od 18 hodin chystáme pro naše diváky projekci nového českého filmu Rodinný film. Film natočil slovinsko-český talentovaný režisér Olmo Omercu s Vandou Hybnerovou a Karlem Rodenem v hlavních rolích. Film vypráví příběh manželského páru, který se vydá na zaoceánskou plavbu a nechá děti doma. Domácí svoboda však pro mladé potomky končí, když se dozvídají, že loď z jejich rodiči se za bouře převrátila. Na povrch pak začnou vyplouvat nepříjemné pravdy a emoce, se kterými se hlavní hrdinové doposud nikdy nesetkali. Ve filmu dále hrají Martin Pechlát, Eliška Křenková, Jinové Faboková nebo Daniel Kadlec. Rodinný film se natáčel v Praze a v Thajsku a na filmovém festivalu v Tokiu získal cenu za nejlepší umělecký přínos, což se naposledy povedlo Janu Svěrákovi a jeho filmu Kolia. Po projekci rodinného filmu 26. února se můžete také těšit i na besedu s tvůrci filmu. Firma BOS v Klášterci nad Ohří slaví. Podařilo se jí dosáhnout excelentních výsledků ve výrobě a získala cenu BOS Production System. Letos tuto cenu vyhrála výrobní jednotka v Klášterci, konkrétně se jednalo o výrobní jednotku Katr Teseo. Cena byla za výrazné ekonomické výsledky v úplně novém procesu, který jsme začali implementovat v Klášterci v roce 2014. Jistě si diváci vzpomenou na náš shot při slavnostním otevření moderního stroje Teseo. A poté v minulém roce jsme dosáhli velmi výrazných ekonomických přínosů v celém procesu nejenom katrování kůže, ale i práce s dodavateli kůže, které určuje automobilka. O to je ta práce těžší a my jsme opravdu dostáhli excelentních výsledků. Kůží se tu potahují loketní opěrky, zejména luxusních vozů, a to těch nejvýznamnějších značek. Když jsme si to spočítali, tak nám z toho vyšlo, že už jsme zpracovali 16 000 kraviček a ukázali jsme i našim spolupracovníkům, kdyby ty kravičky se postavily jedna za druhou, tak by skončili na poloviční cestě do Prahy z Klášterce na délce 56 kilometrů. Cenu za nejlepší výsledky ve výrobě uděluje společnost BOS každoročně. Letos ji právem získal klášterecký tým, který díky neustálé inovaci a zlepšování, efektivním výrobním procesům a týmově orientované organizaci práce hraje na trhu prim. V pátém ročníku Středoevropského veletrhu cestovního ruchu v Praze jsme vystavovali opět v levém křídle výstavního paláce. Spolu s námi tam vystavovala města z našeho regionu a samozřejmě i podnikatelské subjekty. Je třeba říci, že letošní expozice
města Klášterce byla orientována třemi základními směry. Tím prvním byla prezentace určitých investičních záměrů v čele se záměrem obnovy lázeňství a k tomuto účelu jsme koncepci expozice postavili na prezentaci minerální vody Evženie a mohu říct, že o tuto minerální vodu byl velký zájem, protože dlouhou dobu nebyla obecně v rámci České republiky prezentována. Druhým pilířem té expozice byla nabídka ubytovacích kapacit v našem městě a v okolí. Třetí oblast, která byla prezentována, byla oblast působení informačních středisek a rozvoj informačních sítí. Města Kadaň, Chomutov a Klášterec nad Ohří pořádala soutěž v dětském aerobiku. V sobotu 2. března se v sále Kláštereckého kulturního domu sešlo celkem 46 soutěžících dívek. Před odbornou porotou dokazovala děvčata svůj cit k hudbě vyjádřeným pohybem. K tomu, aby uspěla, bylo potřeba taky dobré fyzické přípravy a tělesné kondice. Porota nakonec vybrala ze dvou věkových kategorií tyto vítězky. Jako první z mladší kategorie se umístila Lucie Krejčíková, druhá Klára Špůrová a třetí byla Martina Kubištová. Ve starší kategorii si nejlépe vedly Lucie Stoupová, Andrea Bišová a Lenka Vlčková. Druhý den v neděli pak tyto vítězky odjížděly na finální kolo do Chomutova a i zde dosáhly přes velkou konkurenci výborných výsledků. V mladší kategorii zvítězila opět Lucie Krejčíková, sedmá skončila Klára Špůrová a devátá Martina Kubištová. Ve starší kategorii se z našich nejlépe umístila Lucie Stoupová na třetím místě, Andrea Bišová skončila šestá a osmá skončila Lenka Vlčková. Všem těmto děvčatům samozřejmě blahopřejeme a doufáme, že v dalším kole soutěže budou znovu tak úspěšná. Února byl na programu kulturního domu ples elektráren Prunéřov. Na plese vystoupil také mistr světa ve stepu Pavel Hrubec a členové tanečního klubu Styl, vedeného manželi Novotnými. Jak vidno z televizní obrazovky, na plese se mísila dobrá nálada s dobrou hudbou. Přítomným nechyběla výdrž a tančili do pozdních nočních hodin. V posledním zápase na domácím ledě přivítali naši hokejisté celek z Litoměřic. Klášterecké mužstvo se chtělo nejen důstojně rozloučit s domácím publikem, ale i zároveň útočit na druhou příčku v konečném umístění a jen vítězství mu dávalo šanci na obhajobu této pozice z minulého ročníku. Domácí začali s velkou chutí a s vervou se pustili do soupeře. Vytvořili si velký tlak a jejich hra lahodila oku 450 přihlížejících diváků. První třetina v poměru 3-1 pro domácí byla rajskou hudbou pro všechny aktéry této poslední show. Ve druhé třetině nastoupili oba celky jako vyměněné. Hosté začali lépe bruslit, dařila se jim kombinace a domácí jakoby pod vidinou snadného úspěchu museli z hrušky dolů. Nestačili se ani divit a když šli po druhé do kabin, svítil na světelné tabuli nerozhodný stav 3-3. V poslední části hosté pokračovali v dobrém výkonu a zvýšili až na hrozivých 3-6, ale domácí se nepoložili. I přes nepřízeň v osobě hlavního sudího Němce, který často vylučoval na obou stranách a kouskoval tak hru, zvedli hlavu a dokázali se soupeřem z Litoměřic srovnat krok. V infarktovém závěru v 58. minutě
zápasu Petráskem, dokonce i skóre na konečných 6-6. V domácím dresu zářili opět bratři Kmoníčkové, kteří dali shodně po dvou brankách. Dále střelec jedné branky Jehlík a již zmíněný Petrásek. Kaňkou zápasu byl ovšem počet vyloučených, a to 10-15 ve prospěch domácích a vyloučení kapitána Kunce na 5 minut plus do konce zápasu. Remíza tedy znamenala ztrátu naději na obhajobu druhého místa v soutěži. Poslední zápas hrálo Ačko v Jablonci. Za hustého sněžení a téměř neregulérních podmínek, kdy kvůli sněhu muselo být utkání několikrát přerušeno, vedli naši 2-0 a 4-2. Přesto nedovedli zápas do vítězného konce. Mimo přírody se proti duchu fair play postavil i rozhodčí. O jeho objektivnosti svědčí i počet vyloučených horkých hlav. 1 na straně Jablonce a 13 na straně našeho týmu. Klášterec tedy podlehl Jablonci 5-4. Již v první třetině však juniorský tým naznačil, v čem tkví jeho cíla. Od úvodního hvizdu si naši junioři vytvořili mírný a stálý tlak. To donutilo lounskou obranu postupně k chybám, které naši střelci dvakrát potrestali. V polovině třetiny to tedy bylo 2-0, ale hosté se s tímto stavem nesmířili. Postupně převzali iniciativu na své hole a klášterecká obrana zažívala nepříjemné chvilky. Do konce třetiny bylo vyrovnáno a začalo se opět od nuly. Druhá třetina byla naprosto vyrovnaná. Dominovaly obě obrany a bylo patrné, že oba celky nehodlají zbytečně riskovat. V sázce bylo až příliš mnoho. Přesto šli domácí do posledního dějství s jednobrankovým vedením, když jednu z poskrovných šancí dokonale využili. Třetí třetina byla odrazem druhé části hry. Jednobrankové vedení však posunovalo do kvalifikace lounské hráče. Štěstěna se nakonec obrátila k domácím a vítězství 4-2 o dvě branky je posunula do kvalifikačního střetnutí. Oslovování po zápase byli zejména úspěšní střelci Vonásek, který se postaral o dvě branky, Winkelhofer a Opat. Vrásky na čele vyvstaly zejména trenérům, kteří již začali myslet na kvalifikační střetnutí s Kopřivnicí. Za účasti 6 celků, včetně domácí pořadatelské 4. třídy, se naši mladí hokejisté v silné konkurenci nestratili. Dva zápasy dokázali čtvrťáci vyhrát. Nad Karlovými Vary 1-0 a Louny 5-1. Jednou remizovali, když se Skadaní rozešli bez brankového vyjádření. V dalších zápasech podlehli silnějším soupeřům. Z Plzně 3-0 a z Tábora 2-0. A to je již konečné pořadí. První Plzeň, druhý Tábor, třetí místo Klášterec, čtvrté Karlovy Vary, páté Louny a na posledním místě Kadaň. Chci jenom další ráno, ty na tebe se podívám a ty se usmíváš, má lásko. Každý ráno, když si vzpomenu, vzpomenu si na to, jak měl jsem tě rád. Bože, do písm, co mě malý bolero by, a aby kluci se s tím dlouho zanekali.